Robertem a Biopunk, Start Again, 9 hodin 29 minut, naproti nachystaná Peťulka, ahoj Peti, nazdarek. Ahoj Romčo. Co máme? A jo, jde to. Jde to? Prosím tě, já tady mám jedno takový téma, který bychom mohli se o něm pobavit. A já si myslím, že oba dva máme bohaté zkušenosti s tím, jak to chodí. Já jsem tady našel takovou muziku k tomu, hodící se. Ježišmarja. To je z nějakého filmu, ale že jo? To je z Pearl Harboru. Jo. No vidíš to. No, tak dál. Tak prosím tě, já jsem tady četl jeden článek rozcházení a jejich reakce. Mhm. Jaký máš zkušenosti? Jako pamatuješ si samozřejmě nějaký lásky na střední škole, na základní škole, že jo? Jak se to bere v dnešní době? Protože mě vcelku fascinuje, že místo toho, aby když kluk se rozejde s holkou, jo, tak by se ta holka měla začít radovat. Přece startuje něco novýho. I když ho měla sebe více ráda, byla do něj zamilovaná, tak prostě startuje něco novýho pro ní. Ano, něco končí, něco začíná, myslíš, jo? Ano, tak jaký na to máš názor ty? No to je fakt. Je to pravda. Když to tak říkáš, hele, tak asi na tom něco bude. Vždycky vlastně něco končí a něco nového začíná. To budu pamatovat do svého budoucího života. Já jsem tady četl jeden článek normálně, nad kterým jsem se docela pozastavil. Muž, už je to dávno a píše tady, už to takhle dál nejde. Už nemám síly, rozcházím se s tebou. Odešel jsem před dům a slyšel jsem výstřel. To snad ne. Ona se zastřelila. Vrátím se domů a vidím starou, jak si bouchla šampus, ta svině.